channel. Já to vletím na prostředek a vrátím se k vám. Ale jedem, jo? Nezastavujem, jedem. Kdyby tam bylo hodně tanků, tak samozřejmě zastavíme, ale... Promiň. Ty defensři tady, pojďte mě pomoct, tak jsem. User joined your channel. Ahoj. Čau. Čau. Vy vám jeden chybí, jo? No, jo, máme legionáře. Dobrý, už jdu, už běžím. Oj, mi se to seká. Taky jsem to seká, brutálně. Taka popojela asi o 30 metrů. Kep? Jsi tu kepl, ty vole. Ale to je náš taky. Takže to je full. Na tě pustím však. OK, mi to je jedno. Jako mě to je šumák. Ten kýt tam je rád, vlevo. Nazeli už na vleky. Já svítím. Omlouvám se, mi to spadlo. Pary si tohle. Rado potřebuje pomoc tady. Já potřebuju, jo, tam to překepněte, ty vole. Jo. Dobře. Jo. Pěkně. Jo, jsi mi tam pěkně zlušel. Koho ty. Pěkná. Já tě poštím. Tak nemám ho vyhazovat, jo? Legionáře. No, já se to už musím. Dík za hru, čau. Čau, díky. Čau. Tak co si můžu vzít? Co chceš, Army?